Jeho život se vyvíjí velice slibně. Chci, abys nastoupil na Frankovo místo. Ředitel? Já! Jseš úplně na šrot. Jo, to jsem polární medvěd! Ten skok byl osudový. Jediná chyba? Skočil jsem šipku do půlmetrové hloubky. Lze hovořit o určité formě dlouhodobé paralýzy. Však zmaří všechny jeho plány. Už nikdy chodit nebudu, že? Ne, nebudeš. Začít odznova? Adame, co fungovalo dřív, už teď fungovat nebude. Ho bude stát mnoho sil. Je to tvrdý, ale pořád jsme ještě ve. Inspirující drama. Tvá nehoda byla určitě zlá, ale jsi naživu a to je příležitost. Adam. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.